Máme tady Nexuse. Nexus má také problém, je také organizátor. A poví nám něco o tom, jak začínal a jak začínají ostatní. Takže zvuku do toho. Takže já vás tady ještě jednou zdravím. Já jsem si připravil prezentaci ohledně začínajících organizátorů. Prvně řeknu, co je potřeba, co a jak. Mezi tím budu aj říkat, co se daří, co se nedaří vždycky. V těch určitých ohledech. A pak řeknu i nějaké ty typy a postřehy, zkušenosti z těch bitev, co doporučuju, co ne. Trochu i navážu na to, co říkám Vaňa předtím, s tím ohlasem, s tou propagací a tak dále. To tam taky trochu zmíním. Klikni. Pomůže. Bez mluví. Jsem říkal, Co třeba takhle vyjď do toho flašku vody. No, konečně. Super, tak větší problém, jo. Tak první kručky, co se týče organizačního týmu, tak se nám soustředilo, že nedočíme vlastní partu, protože když to dělám s lidmi, kterými jsem se viděl poprvé na nějaké akci, a jediné, co jsem si s nimi řekl, nazdar vole, já jsem přijel tady, za co jedeš ty, tak potom se s nimi dvakrát extra neznám, jako když třeba s nima už se znám 5-6 let, což v našem případě bylo, protože už asi 3 nebo 4 roky předtím jsme vůbec začali jezdit na akce, tak jsme se znali mezi sebou. A tak nějak jsme i znali ty svoje vlastnosti, co se komu nelíbí, co se komu líbí, v čem dobré, tak jsme potom i dokázali jsme si mezi sebou tu různou práci dostřídit, protože každý věděl, na co víceméně měl, na co neměl. Což je ta předem určená funkce, ale těm spoleným odhodlaným lidem to je určitě potřeba, protože když je to někdo, člověk, který je sice strašně nadšený, že bude organizátor, ale ve výsledku na něho vůbec není spoleh, kdy mu až si už 3 měsíce opakuju, aby mi dal ten příběh napsaný a on říká, že na tom pracuje a přitom nebylo ještě ani jednu stránku, tak je to víceméně o ničem, protože potom celkově ta hra na tom kolabuje kolísa a opravdu tohle je docela složitý odhadnout předem, protože to se zjistí až při té samotné hře, kdo na to má, kdo na to nemá, kdo je ochotný do toho něco vložit, nějaký ten čas a tu snahu. To je k tomu asi všechno. Tak. Dál, co se týče místa konání, tak musíme si zvolit dostupnost, aby to nebylo někde úplně na druhé straně republiky a přitom to bylo pro Jihomoravský kraj organizovaný, že jo? Když to bude fakt, jak říkal tady Maňa, někde na Vysočině, tak tam lidi nepřijdou jako spíš, když to bude v rámci Shining Karty z zóny 101, což máme třeba Soběšice, Kolotovice, tam je několik míst, kde se dá různě organizovat a případně ještě další lokací. Originalita prostředí zase záleží na tom, jak je ta hra stavená, jestli chceme LARP nebo bitvu. Pokud chceme bitvu, tak nám stačí nějaký les, pokud možno méně hustý, protože potom v těch větších počtech si tam lidi akorát zabíjí okořeny a ostromy. Přizpůsobení typu akce daným podmínkám. K tomu bych chtěl říct, že ty akce musí být přizpůsobeny tomu určitému počtu. Jo? Když opravdu budu spát na místo, který má 3x3 km, bitvu kolem 20 lidí, že a na jedné straně je základ na jedné straně a na druhé straně druhá strana, tak dvakrát je to nepotěší, když musí jít 1,5 km na nějaký střed a potom zase na zpátek a takhle do kolma 6krát, tak to moc nezaujme. A na druhou stranu, když je v rozsahu nějakých 100 metrů naspaných 150 lidí, tak to taky není zrovna nejlepší, protože tomu to trochu připomíná sardinky v oleji. Jak při těch střetech, tak i s tím, že vidí ty strany na sebe a mávají si, pomalu se povídají, jeden tam je druhý. Co se týče příběhu, je určitě dobrý zvolit si nějaký příběh, jestli to fantazii, sci-fi, living history, nebo současnost, nebo teďka hodně letí třeba to postavu a podobně. Určitě je dobrý to vytříbit si ty rasy a jejich historie
vytříbit si vlastně za co ti lidi půjdou. Jestli půjdou typicky za nějakou rasu, co jsou třeba skřetí, nebo lidi, nebo kdokoliv takový, anebo se to taky jednoduše rozdělí na dvě strany temná a bílá a každý si může vybrat, za co chce jet. No. To je určitě potřeba vytříbit, protože potom ti lidi ani neví, jak mají ty kostýmy stylizovat, jestli můžou jet, co se hodí, co se nehodí. A potom to jenom končí tím, že je fůra dotazů na hlavního organizátora, jestli si může dovolit ten kostým, jestli se nemůže dovolit ten kostým, tak je to lepší věc předem určit. No. Počet stran, to jsem taky lehce zmiňoval, to 2 nebo 4, my třeba děláme bitvu se 4 stranama, kde máme lesní lid, což jsou ty taničáři s elfama a podobně. Případně jsme tam tuším měli i Enza, nebo no, myslím, že jsme to plánovali, ale bohužel nebyl kostým, tak se nedalo nic dělat. Potom tam máme temný, co jsou typicky takový ten vyhledat, jako jsou nemrtví, skřeti, gnolové, takový ty podobný příšery věci. A potom tam máme barbary, což je jasný prostě. A potom trpaslíky ještě s lidma, protože jsme měli takový problém, že jsme se udělali se takovou ideologii jako temní, trpaslíci, hraničáři a barbaři. A pak jsem přišel na to, že nemáme klasickou stranu lidí. Protože jako lehce se dají nacpat třeba do těch hraničářů, jenže když má někdo opravdu typický nějaký kostým nějakého plátového obrněnce nebo nějaký prostě typický nějakého strážce, tak za hraničáře se extra maskovat nemůže, že jo? Pochybuju, že hraničář, který cinká na 2 kilometry okolo, tak bude strašně nenápadný s tím lukem. Takže asi tak jsme vymysleli právě lidi ze západu, který jsme přidali potom k těm trpaslíkům, protože k tím měli tak nějak jaksi nejblíž. Potom questy přizpůsobené příběhu, opravdu, když máme předem nějaký definovaný příběh, nějaký vymyšlený, tak ty questy se potom daleko vymýšlí, než když tam přijdou jedna strana, druhá strana, řeknou, pojďte dáme si mezi sebou souboj, dobře dáme si mezi sebou souboj a prakticky se bojují jenom určitý místa, nikdo neví proč a nikdo neví jak, což je taky problém v organizaci, že je třeba to těm panovníkům předem říci, protože oni sami potom neví, proč tam jdou a jenom řeknou, jdeme je zmlátit, tu namotivují tu armádu. A neví se prakticky ani za co se bojuje, kvůli čemu se bojuje, proč proti té straně se bojuje. Jako některým lidem je to třeba jedno, hlavně těm nadšeným nováčkům, ti si chcou zabojovat, tak přijedou, jo super, budu tady bojovat, budu strašně velký hrdina. A po tom čase už lidi začne i zajímat ten příběh a chcou tak nějak vědět víc toho světa, kterého se to týká. Takže k tomu asi takhle. Pak zároveň rekvizit, tak určitě ty kostýmy pro cizí postavy dokážou zpestřit tu bitvu. Samozřejmě jsme zjistili, že lepší atmosférické postavy, které jsou přímo v té armádě, které jsou tam takhle komponované, než nějaký ti a kouzelní dědečci, kteří vyběhnou a celá řvoucí armáda si jich ani nevšimne, protože jeden neslyší druhýho, tak jeden tam začne uprostřed něco říkat, ale nikdo mu nerozumí, nikdo neslyší a nikdo neví, o co jde. Tak je lepší opravdu ty cizí postavy, ty atmosférické postavy zařadit do té armády, oni nebojují, ale různě třeba mezi těma pauzama má nějaký výstupy v té armádě a tak dále, v té věži, tak to určitě taky dokáže doplnit tu atmosféru. Potom kvůli si běžet hradby hrdní místa, ze začátku nám to dělalo hodně velký problém, my jsme nemohli pořádně sehnat žádný pořádné věci, všechno bylo tak jako provizorně. A měli jsme to štěstí, že jsme tady narazili na pana Meltyho, s panem Leněm, tomu se taky o tom zmíním, takže nám s pár věcmi pomohli sehnat a tak dále. A co je ještě taky dobrý, tak herní doplňky, tak jsme letos udělali nové vlajky, obrovské vlajky jsme udělali na naší jarní akci. Určitě to pomůže hlavně v tom, že se potom může ta... Co si představit pod pojmem obrovské? Obrovské. Zhruba. No velký, no. Pagáty. Úplně že ne takový ty váčky, který se dají připnout na hrutě. Prostě jak to nahábalo, co ty Určitě to pomohlo nejenom tomu, že to pomohlo v té hře, ale taky to pomohlo organizaci, protože když jsme měli oživování v pozadí bitvy u organizátora, tak ty jednotlivé strany aj věděli, kam mají jít, protože většinou nikdy neviděli ten výchozí bod, kde se mají oživovat a kolikrát se to aj kvůli pohybu bitvy pohybují si ti organizátoři. Takže potom, když z dálky viděli tu svoji vlajku, tak viděli přesně kam jít, což určitě bylo taky lepší. Potom ty předměty a tak dále, to jsme taky letos koupili, třeba jsme měli
artefakty, jmenovalo se to Harryovy kameny, což byly roztříštěné části jeho duše, měly velkou moc, tak to byly takové, no samozřejmě jako jednoduché skleněné obarvené diamanty od diamantů za 35 korun, jako, ale je to rozhodně lepší než nějaký kůček papír, na kterým je napsáno kámen, takže určitě je lepší různě sehnat si různé rekvizity, které nemusí být věrohodné třeba za nějaké velké částky, ale aby aspoň nějak trochu připomínali ten užitý předmět, protože opravdu, když jsme ještě předtím dělali tady ty taky části, že jsme na tom zakládali tu bitvu, tak jsme na kus kartonu nakreslili části a bylo to takové o ničem. To je tomuhle. Tak teďka se dostanu k té nejzajímavější části, jsou zkušenosti. Nevymýšlet příliš složitou propracovanou hru, tím myslím na začátek nevymýšlet nějakou hru, která je propracovaná, co se týče schopností, co se týče postav, že v jedné armádě obsaženo nějakých 30 specifických hrdinů, jak třeba na LARPu, protože ti lidi potom v tom mají chaos, místo aby byla ta hra propracovaná a hezká, tak je chaotická, protože lidi opravdu potom mezi sebou nevědou, jak se mají orientovat, ani neznají vlastně své schopnosti, takže potom třeba může docházet nějakým kiksům, že si to nedokážou osvojit, což je tohle lepší opravdu nechat na LARPy, kde ty LARPy jsou vícedenní, takže ti jednotliví hráči si dokážou ty svoje schopnosti osvojit daleko líp, než když na to mají 5 minut před bitvou. Akce pro menší počet lidí nejlépe známý, tím chci říct, aby ono stejně ze začátku, když vás nikdo nezná, tak tam stejně nikdo nedojede, to takhle. Ale nejlépe si sehnat nějaký lidi, kteří znáte z okolí. To je z toho důvodu, protože oni vám dokážou potom v závěru bitvy říct různý postřehy, co je dobrý doladit, co ne. Takže když se s nimi osobně znáte, tak mluví daleko víc otevřeně, když řeknou, jo, bylo to dobrý, přijde určitý rok zase, že jo. Takže to nemá extra co říct. Pokusit se s kontaktem se zkušeným organizátorem, na to jsem narazil, to je, naštěstí narazil, no spíš oni narazili na mě. To je tady Maňa Svelty, kteří mi pomohli tak nějak se do toho dostat. Já teda samozřejmě Maňovi děkuju, že mě pomohl vysvětlit mě základní ty věci. Tak ty jsi taky bonzoval, tak ty bonzuj dobrým, ne? Takže oni pomohli různě s tou organizací, co funguje, co ne, že jsem tam měl taky plno věcí nedomyšlených, až zpětně mi to potom došlo. Ono nejvíc věcí fakt dojde až při té samotné, že nějaký opravdu promyšlený questy s nějakýma výstupama, s nějakýma načasovanýma přesně věcma, to je nejhorší, že když jsou načasované věci, že teďka přijde ten, a to nikdy nevíde, protože jedna armáda se pohybuje pomalu, jedna rychleji, najednou tam se něco stane, takže se musí zase něco řešit. A už tam je třeba ta cizí postava, která tam má být a teďka tam stojí zbytečně a podobně, tak to se nám taky neosvědčilo. Určitě, co se týče těch zkušených organizátorů, tak je dobré se s nimi kontaktovat z toho důvodu, že mají ty různé rekvizity, ty různé zařízení a tak dále a mají i ty kontakty na ty třeba na ty různé podniky, které vlastně ty pozemky, na které se ta akce má konat. Rozložit si rovnoměrně všechny úkoly, to je ohledně toho organizačního týmu, že pokud jeden člověk táhne úplně všechno a ostatní nedělají nic, tak potom ten člověk nestíhá. Mají to moje vlastní zkušenost. Kolikrát se mi stávalo, že během bitvy každých 5 vteřin jsem měl hlášený ve vysílačce, jak co je, a každý 3 vteřiny jsem mě někdo ptal osobně. Po těch 6 hodinách jsem už to opravdu měl plný zuby. Takže teďka na konci tu poslední bitvu jsem docela nenásilný, protože se na mě nemohli naši členové dívat, jak to prostě všechno se mělo pod rukama. Tak dokonce i sami ochotně, celá naše parta, okolo 10 lidí, tak se odhodlali k tomu mě s tím pomoct a jsme si... Dobří kamarádi. No respektive já jsem po těch 3-4 rocích vyslyšel, jako, jo, že oni mi to říkali už tak nějak předtím, že by se hodilo to dát rozložit, no, že to se dá. Takže jsme si to rozložili, je to dobré, třeba si předem rozpis, kdo co bude dělat, kam kdo bude určitý úkol, určitý ten quest, kdo bude co hlídat a tak dále. Uchovat si kontakty na lidi, to je hodně důležitá věc, protože když máte kontakty na lidi, tak potom mi můžete daleko jednodušeji rozeslat pozvánky a tím spíše oni potom s dalším známým dají vědět a ti další známým dalším.
A samozřejmě vám se všechny ty kontakty dostanou, protože se vám přihlásí na tu akci a je to dobrý, protože když už ne větší počet, tak aspoň siustálíte zhruba furt ten stejný počet, protože ti lidi vás už znají a určitě se tím i rozšiřuje ta vaše pověst, protože dokážete potom nalákat daleko víc lidí, protože už se tak nějak jako rozkecá v tom dřevárnickém okolí. Vést pravidelné zkusy, případně komunikaci přes internet. To je taky důležitá věc, protože když se dvakrát sejdeme a v hospodě na 2 hodiny a nic nevyřešíme, protože si povídáme o tom, jak bylo fajn ve škole a jak bylo fajn na Helmáči, jak bylo fajn na PPčku, tak se opravdu nic nevyřeší, takže je dobrý to vést pravidelně. Nejlépe třeba každý týden už měsíc před akcí, co se nám vyplatilo, protože potom i během těch několika schůzek lidi dávají různé postřehy, různé návrhy, jak chcou udělat líp a potom se to zpětně mění. A je to daleko lepší, než když se něco vymyslí v první verzi a potom se to uplatní a to nefunguje. Protože, jak se říká, více hlav, více smyslů, že ti lidi potom, když někomu něco dojde, když někoho něco napadne, tak na to nemá jináčí pohled než někdo jiný. Takže je nejlepší mít takový ten obecný všestranný pohled těch všech lidí. A vymyslet způsob motivace, to je taky patří k tomu, že když opravdu nedokážeme namotivovat ty lidi, aby na to šli, že třeba my máme to štěstí, že ti lidi u nás na Spartě tak nějak se osobně známe, takže při mě stojí a chcou se mnou do toho jít. Ale když to dělám s lidmi, kteří jako do toho jdou a nejdou zároveň, tak je dobrý nějaký způsob namotivovat. Takže třeba pozvat i na to jedno pivo, nebo prostě jakkoliv se namotivovat. No. Pivo je pro dřevárníky nejlepší tam usvědčen. To je asi ode mě všechno, tak jestli máte nějaké dotazy. Můžu ještě k té komunikaci přes internet, tak mám taková poznámka, že se nám velice osvědčilo používat Google. Tady ta online editace, jak tam jde a tady toto, že kolikrát nám to ušetřilo několik těch schůzek. No. Já bych se chtěl zeptat, právě jsme řešili, jestli vysílačky ano nebo ne, protože část organizačního týmu prohlásilo, že to nebude atmosférické, tak... No, jako atmosférické, když v jedné ruce držím questy, v druhé ruce držím vysílačku a tady ještě mezi tím malíčkem a prsteníčkem stopky, tak to stejně nebude atmosférický, to je víceméně potřeba, protože ta vysílačka je taková, bych to řekl, komunikace na dálku, jak by byl metr vedle mě, protože jde o to, že když na jedné straně ještě nevyrážím, na druhé už vyrážím, tak ti tam přijdou a teď tam nikdo není, takže bych tam na to vysílačku, skrze tu vysílačku se domluvit, protože... Ale, jako promiň, totiž já se zeptám takhle, podle mě je zásadní spíš v tomhle směru jako koncepce, jak moc byste tvrdí na jiný atmosférický prvky, jako jestli vám tam dělat prostě, pokud ty děláš Malenovskou, no, tak já vím, že prostě tam máte třeba i malý děcka, že co mají prostě kamašláky, něco přes sebe a tak, a zase jako se nechci nějak dotknout, ale prostě ta akce je stavená, takže se tam nikdo nespadne z toho, že prostě ty kostýmy nejsou žádná jako vyšší, tak prostě jako nevím, jestli bych se zálavoval s tím, že má organizátor v ruce vysílačku, jo, když prostě, že jo, já bych se vždycky držel toho, že prostě jsme v nějaké rovině, jo, a prostě všechno k tomu nějakým způsobem lepíme, jo. A co je lepší, jako jestli hráči jednou za čas uslyšou orgému praští vysílačka, nebo když prostě budou lidi konec zmateně pobíhat prostě nebo věci mají. Pokud by to mohlo už jo, neviditelné, tak takhle do sluchátka jedno tohle a tak mají. A když se investujete, tak máte i sluchátka. Navíc jako ty vysílačky jsou určitě dobrý, protože pro tu komunikaci je určitě nezbytná, protože potom vzniká zbytečný chaos. A třeba několikrát jedna strana, pak máme zkušenosti, že jedna strana dala takový vyfuslá než druhá, tak potřebují třeba 2 minuty té přestávky navíc, jestli potřebuje ještě trochu odpočnout. Takže se to zahlásí a je to vyřešeno. Než bychom udělali kompletně, udělali si maraton kolem všech 4 těch věží, tak by to bylo daleko horší. A navíc, pokud jsme neměli ty vlajky, tak nás pomalé lidi ani neviděli. Lidi si fakt všímají těch naproti sobě a nějakých vysílaček na ně kašlo. Takže si myslím, že
nejlepší, protože někdo si to ani nevšimne, že nějaký vysílačku. Ano. Tak já bych ještě k té komunikaci přes net, tak ji doporučil do Wiki. To používáme asi 4 roky. A to se nám posvědčilo, že tam můžu vkládat obrázky všechno. A k těm vysílačkám, já bych jenom pozornil na takovou věc. Dokud nebyly rozšířeny mobilní telefony, tak se lidi byli zvyklí dořad schůzky. Když jsem si dal někde sraz v daný čas, tak tam všichni byli. A ono je to stejný s těmi vysílačkama, že prostě ve chvíli, kdy má možnost schůzku posunout o 15 minut, tak přestává mít motivaci chodit včas. My vysílačky sice si je můžeme počít, ale zatím jsme to nikdy nepotřebovali. A většinou si na bitvě vystačíme s případně jedním porozuměním, který nám synchronizuje čas, ale za svou hru. Teďka jsme naposledy měli bitvu, kde každá rodina po družinu chodilo po různých cestách a nebyla potřeba žádná vyšší synchronizace. Prostě stačí ten děj vymyslet tak, že se v jisté chvíli potkali na nějakém místě a díky postavení questu se tam museli potkat. A šlo to bez jakéhokoliv jako další synchronizace vysílačku, jenom bych upozornil na to, že to jde. No, tak to už taky závisí na tom místě, jako když je to třeba tvoří nějakýma kamerama a podobně, tak lidi nebudou bojovat někde na kopci, kde se nedá postavit, že jo? Ale když to bude kompletně co? Dotmovu, ale vy máte jako jednu, je to pravda, úplně pravda, co říkáš, ale máte jednu nespornou výhodu oproti spoustě jiných organizačních týmů. Jste ještě jeden z mála organizačních týmů, který vlastně v těch vedoucích funkcích má samotný organizátory. Jo? Což je problém v tom, že většina jiných organizátorů řeší problém, že někdo mu na té akci, když to tak řeknu, velí, že jo? A někdo jiný, a protože ten člověk tím, jak velí, tak se jako, zvlášť jsou to větší akce, jako vyčerpává intelektuálně, tak musí mít toho, kdo ho jako kope, že jo? A vysvětluje mu, co má, to mnohdy neví. No. A tam, jo, a teď potřebuje spoustu lidí, jo? Takže jako, je to správně, co říkáš, jenom říkám, že má to trošku jako výhodu. Ještě možná řeknu Sosovi, jak bylo o té elektronické komunikaci, tak se nám Pečku by osvědčilo výrazně, že se rád, že se musí komunikovat tvrdě. Nepsat jim prosím a děkuji, ale prostě vychovat, jako vnucovat se. Když budete psát, jako, že prosím, že se znovu nic, a pokud nám do 3 hodin nenapíšete váš vysvětlující e-mail, proč jste stále ještě neposlali váš poplatek. A pokud to neuděláte, tak vás akce definitivně vyložeme a neumožníme vám na místě zaregistrovat, tak vám opravdu ti 3 napíšou, takže se vám omluví. To je pravda. To je moje stinná stránka, tak už tak si s ním slušný blbý. A tak já samozřejmě s tím nějakých strán problémy nemám, no, že to je zase to, co se už týká těch vícedenních větších akcí, kdy fakt jako potřeba to platit předem, protože se potřebuje zařídit různé věci, že jo, ale u nás to naštěstí zase tak velký vliv nemá. Jako, malý tam vliv je, ale dá se to přežít taky. Ještě někdo? Já děkuju.